Obecně si myslím, že poslední dva, tři roky byla ta křivka extrémně jako ohnutá nahoru, co se týče cen nemovitostí. A v podstatě ke koupi jako dobrá nemovitost se dala najít velmi těžko. A víceméně to bylo velmi rychle pryč. Byl to takzvaný trh prodávajícího, kde ten prodávající určoval tu cenu. A pokud někdo měl hotovost připravenou, tak přišel a rychle nakoupil, pokud se mu to líbilo. Já jsem ten investor, který pákuje, to znamená, používám k tomu bankovní financování, doplňuju tu své peníze, takže vždycky ten proces toho nákupu trvá trošku díl. A tím pádem jsem jako v podstatě poslední rok, dva roky skoro nenakoupil nic. A víceméně teďka, tak jak já vidím ceny těch nemovitostí, tak oni, oni jsou jako jdou do boku, prostě stagnují teďka ale a ti prodávající se furt jako snaží držet toho, toho těch cen, ale myslím si, že se, ten, že se ten trend rychle změní, nebo můj osobní ohrad je, že v následujících řekněme třech, čtyřech, pěti měsících se to překlopí do toho trhu kupujícího a tenhle ten trend bude trvat třeba rok 2021. To znamená, že ten, kdo kupuje, bude mít prostor pro vyjednávání lepší ceny v rámci těch nemovitostí a budou jako zajímavé nemovitosti, které který v podstatě se objeví na trhu v momentě, kdy skončí podpůrné vládní programy odkladu hypoték a splátek úvěrů. Zároveň skončí podpůrné programy pro podniky, které vlastně drží ty zaměstnance dneska v těch podnicích a bohužel se bude zvyšovat nezaměstnanost nevím, jako, je to vyštění trošku z koule, ale můj dohled někde, že může být mezi 8-10% ta nezaměstnanost. Těžko jako asi teďka predikovat, co se jako všechno stane, ale to je takový můj jako odhad, protože ty velké společnosti, které ten stát podrží, budou muset snížit ty náklady. Česká republika je hodně zacílána na automotiv a tam ta rána byla obrovská. Takže tam asi myslím, že bude hodně lidí, kteří jako o tu práci bohužel přijdou a zároveň nebude jednoduché tu práci dostat. Že zpátky do nemovitostí. V jakých segmentech tam vidíš ty příležitosti? Říkáš, že to bude trh kupců, že si můžou trošku vybírat. Tak kde, kde bude moc vybírat a kde si ty budeš vybírat? Já jsem jako malý investor, to znamená, já kupuju nájemní byty, nájemní domy, nemovitosti, které potom pronajímám, nekupuju kanceláře, nekupuju sklady. Když se ale na to podívám, že trh rezidenčních nemovitostí, tam si myslím, že bude hrozně záležet na lokalitě a kde ty ceny půjdou dolů. Třeba dneska v Praze, jestliže si má čtyřčlenná rodina nakoupit byt, který bude mít třeba 80 metrů čtverečních a cena jednoho metru je prostě 100 a více tisíc korun, tak jako vzít si hypoteční úvěr na 8, 9, 10 milionů je pro ně skoro nereální. ty nůžky se budou hodně otevírat a, a v podstatě pro některé lidi zase bohužel bude vlastní bydlení jako nedostupný v některých lokalitách. To znamená, buď tam dojde k tomu, že se ty lidi budou stěhovat, za Prahu, což už se dneska děje, to znamená, vyrostou i ceny za, za Prahou a, a bude se to jako dál a dál rozšiřovat ten prstenec. E, na druhou stranu nebude přístup k penězům, to znamená, hypotéky budou hodně jako... O, utažený a vzhledem k tomu, že bude ta nezaměstnanost, o které jsme mluvili, tak ty lidi prostě nebudou ty hypotéky jednoduše dostávat, což bude nahrávat tomu, že ty ceny musí padnout dolů. Takže já předpokládám, že i v Praze ty ceny prostě půjdou dolů. Uh, řekněme, že v té Praze třeba nebude ten propad tak výrazný, může to být 10-15%. Co se týče potom regionu tak tam si myslím, že to může být výraznější, může to být třeba 20 až 30%, kdy ty ceny prostě padnou a, a bude to trvat, bych řekl, minimálně ten rok 2021. Takže jako tohle je, si myslím, že před námi v nemovitostech těch rezidenčních. Pak asi si myslím, že těch velkých, ve těch velkých obchodů, to znamená kancelářské budovy, kde, kde prostě jako dneska spousta firm zjišťuje, že nepotřebuje mít tak obrovské kanceláře a ta kancelář je velký náklad pro tu firmu tak možná bude problém jako uskutečňovat ty velké obchody s těma kancelářskými a mluvá, a ty ceny také možná jako půjdou dolů. Tam se přiznám, že se moc nevyznám, protože nekupuju, nepohybuji ne, pohybuju se v těchto miliardových obchodech, ale logika věci mi říká, že pokud ty kanceláře prostě nebudou tak obsazený, no, tak jejich cena musí jít zákonitě dolů. A šla poslední léta nahoru. No a pak jsou tady třeba logistický nebo nějaké skladové prostory, a tam naopak zase ty ceny se minimálně udrží. Možná půjdou i mírně nahoru, protože to nahrává právě logistickým společnostem, e-commerce, vlastně biznisům, které budou potřebovat větší kapacity díky jejich jako většímu růstu. A tím, že i ty kameniáři nebo ty, ty offline obchodníci, v podstatě uh, budou muset jako ty svoje online kanály uh, víc a víc otevírat a víc do nich investovat, budou potřebovat víc jako logistických ploch. Takže tam si naopak myslím, že ta cena bude minimálně stejná, anebo možná půjde i, i trošku nahoru.